Je krásná a úspěšná. Ani to všechno ale Sabině Laurinové nezajistilo štěstí v osobním životě a pravou lásku. Kdo herečce v minulosti zlomil srdce? Koho odtáhla od rodiny? A proč už nechce o svých románcích mluvit? Na filmovém plátně či v televizi zažila Sabina Laurinová nespočet romantických vztahů. V reálném životě proslulé představitelky princezen se však žádná pohádka nekoná. Přestože je velmi krásná a úspěšná, stále se jí nedaří najít toho pravého a v lásce se již několikrát spálila. První vážnou známost měla Laurinová s pohledným hercem Michalem Dlouhým, se kterým randila několik let. Tehdy se o nich říkalo, že jsou nejkrásnějším párem českého showbiznesu. A ačkoliv to vypadalo, že spolu ti dva zestárnou, nakonec se rozešli. Herec totiž podlehl mladší kolegyni Lucii Vondráčkové. Šušká se, že Sabina tuto zradu nesla velmi těžce a dlouho nemohla zpěvačce přijít na jméno. Dlouhému to ale nevydrželo ani s Vondráčkovou. Příčinou byl věkový rozdíl a odlišný pohled na budoucnost. Zatímco herec se chtěl usadit, Lucie toužila po zářné kariéře. Žil jsem se dvěma herečkami, to jsem si taky zkusil. A vím, jak jsem udělal dobře, že jsem si nakonec vzal ženu, která nemá s herectvím nic společného. Zhodnotil Michal později oba vztahy pro novinky.cz. Zaparkovat už tady, víš? Nemůžem paničce ukázat, jaký máme vozidlo. Proč hodnej pejsek, viď? Počkej na mě. Pozor na hlavičku. Počkej, Karle! Karle! Ahoj! Klučata, ahoj! Tak tohle je ten váš drobeček, jo? No, to je on. Tak tohle z toho, to je můj Karel. Karel? No, Karel. On se jmenuje Karel? To je dobrý. Blbý jméno pro psa, co? Ne, dobrý. Utrh se mi hned u auta, já nevím, co to do něj vělo. Cítil psi? To je normální, když není cvičený. On že není cvičený? Karle! Sedni! Sedni, Karle, sedni. My už jsme stejně na odchodu, máte volný ring. Ale já jsem přišel hlavně proto, abych vás tady potkal. A proč jste mě chtěl tady potkat? Protože se mi líbíte. A to vy takhle často? Co jako přesně myslíte? No, jestli si dáváte rande na cvičáku. Jo, denně. Jo. Ne, jenom výjimečně. Aha. Karle, co jsi to zase? Pojď sem. To je divoké. To je kůň. Jak dlouho ho máte? Asi 5 let. A jak je starý? Asi 6 měsíců. Pojď sem. Já mám prosbu. No? Nemohli byste mě hodit domů, teda nás? Poslyšte, vy jste neuvěřitelně věcná. Budem si pořád vykat. No tak. Ahoj. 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 Pojď bys mě hodit domů. Já jsem včera trochu ťukla auto, manžel mi nechce půjčit svoje. Ale to víš, že vás všechny hodím domů, pokud se vůbec zvednu. Počkej. Tak, no, pomůžeš mi? Jasně, pojď. Počkej, ale jak? Jo. Dobrý. Pozor. Dobrý. Ježiš, to stádo. Tak, jdem. A vilu máte taky každý zvlášť? Ne, tu máme společně. To je škoda. Ale já jsem tam stejně pořád sama. Jo? Teda dneska ne. No, dělám. Zase škoda. Jí se Karel líbí, ale k ní mám radši přijít bez něj, aby nedělal kravál. K ní? Děkuji. Díky. No. Jako k ní domů. Dobrou. Díky. No, v úterý. Ty máš kliku, zbalíš exkluzivní babu a ještě vyhraješ spacák. Akorát, že toho psa mám na doživotí.
Prosím. Děkuju. Tak, na to tykání? Tak jo. Tak ahoj. Ahoj. Další velkou láskou herečky byl frontman kapely Kabát Josef Vojtek. Sabině a Josefovi se svého času přezdívalo Kráska a zvíře, neboť ona byla něžnou představitelkou princezen a on drsným rockerem. Přestože byli každý jiný, byli do sebe bláznivě zamilovaní a blondýnka muzikantovi porodila dceru Valentínku. Rocker ale svou partnerku ustavičně podváděl, čímž ona velmi trpěla. Nakonec jí pak Vojtek utekl s tanečnicí Libuškou, již si vzal. Herečka mu tehdy dlouho nemohla odpustit. A navíc se jí mělo hodně dotknout, že jí nepožádal o ruku, zatímco Libuši si vzal. Dnes už je snad ale válečná sekera zakopaná a bývalí partneři jsou pyšní na dceru Valentínu, která se věnuje baletu. Studuje na Pražské konzervatoři a je moc šikovná. Strašně jí přeju, aby se jí co nejdéle dařilo, protože je to hodně dřiny a brzy se končí. Nechal se slyšet Vojtek. Osudovým mužem v životě Laurinové byl i stomatolog Karel Kameník. Ten byl jejím zubařem již od jejich 14 let. Kvůli herečce se tehdy lékař dokonce rozvedl se ženou, s níž měl dvě děti. Blondýnka v té době opravdu špatně nesla, že se o ní mluví jako o té, která odtáhla chlapa od rodiny. Se stomatologem chodila 5 let a porodila mu dceru Máju. Dokonce se měli brát, ale nakonec se rozešli. Přestože se po jejich rozchodu snažila tvářit statečně, proslýchalo se, že jí konec lásky srazil na kolena. Vždycky mívám štěstí na 5leté vztahy. Takhle to bylo s Pepou Vojtkem i teď s mým dalším partnerem, řekla tenkrát na rovinu. Před lety se také spekulovalo, že měla randit se zpěvákem Markem Ztraceným, ale bulvár je spolu nikdy nevyfotil. Užít románek si měla také se zpěvákem Danielem Hůlkou, s nímž hrála v pohádce Z pekla štěstí. Po všech zkušenostech už Laurinová o svém milostném životě na veřejnosti nemluví. Před časem se ale povídalo, že po jejím boku je dobře zajištěný podnikatel, nicméně to nikdy nepotvrdila a obrnila se hradbou mlčení. Dámy a pánové, naším prvním hostem je Sabina Laurinová. Sabina Laurinová, kdyby náhodou někdo nevěděl. Herečka, ale taky moderátorka. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy už dneska nemoderujete nic? Občas. Já se pamatuju, když jste dělala takový ty Doremi a Miredo nebo a ta. Přesně tak. A tam se zpívalo vždycky, že jo? Tam se zpívalo a trvalo to 6 let. A vy taky zpíváte ale, že? Já taky zpívám a ne teda proto, že jsem uváděla Doremi. Já už zpívám delší dobu, už vlastně od malička. I bez toho Doremi? I bez Doremi zpívám. Ano, tam mě to občas přešlo, někdy zase inspirovalo. No já jsem to právě bral tak, že to je něco, co já bych nikdy nemohl dělat, protože nespívám, nebo zpívám velmi chabě. Ale pamatuju si, že vždycky oblíbená otázka byla, vy jste k nám odkud jste k nám přijel? Ano, že? Přesně, já jsem se na to těšila, že se takhle začne povídat. Prosím vás, odkud jste k nám přijela vy? Já jsem přijela z Prahy. Z Prahy. Ano, a mezi moje koníčky patří. Co patří mezi vaše koníčky? Ráda pletu a pracuju na zahrádce. Na zahrádce. Jezdíte ráda, turistiku máte ráda, samozřejmě, poznáváte. Ráda jezdím i na kole a lyžuju. Na kole a lyžujete. Prosím vás, co vás vedlo k tomu být herečkou? Tak, to už je těžší otázka. No ale tak jsou to takový, že jo, obligátní otázky, no tak oni se tam těžko mohli dávat trošku jiný, protože to byli soutěžící. Taky často byl problém, že ty lidi se dostali do takového tranzu a stresu, že neřekli vůbec nic, takže určitě to znáte, když vám třeba někdo neřekne vůbec nic, co no, dál. No to jsem tady ne úplně vůbec nic, ale hodně málo, nebo skoro nic zažil, to je pravda. Druhá věc je, tak ona zas ten druhý extrém je, že se říká o ty veselý historky, ten host přijde, všechno to odmluví a odejde zase, že jo. Řekne svoji veselou historku. No ale teďko hrajete... Co se stalo? Teďko hrajete...
To nevypadá na mě, ale... Na mě ne. No tak buď mám něco na srdci, anebo je blbej ten mikrofon. No ale teďko hrajete tady v tom seriálu Modrý kód, že jo? To je takovej, já tomu říkám, lékařský nebo zdravotnický. Oni to lidi mají... Tak ale teďka... Ne, tak to děláte tak to vy. Jsem já, že bych... Haló? No ale já myslím, že zkuste se ještě pohnout. Ne. Ne, to budete vy. Já taky ne. Tak teďka co... A zkusíme oba najednou. Tam vy hrajete doktorku určitě zase... Jaksi... Ne, já nejsem doktorka. Vy jste tam staniční sestra, nebo taková ta šéfa. No určitě charakterní, ne? Charakterní. No, no. Modrý kot nás všechny zaměstnává skoro každodenně. Jo, to je pravda. Takže musím říct, že je to taková jako práce, která je opravdu od rána. Je to normální práce, jako když chodíte do zaměstnání, od rána do večera. No, asi neumím představit, já nechodil nikdy do zaměstnání. No zaplať vám. Ale proto jsem chtěl být hercem, že ty nechodí do zaměstnání. A vidíte, doba se změnila, doba se a změnila, když točíte seriál, tak musíte... A ráno v 6 tramvají jediné, kdo jede, jsou herci vlastně. Přesně tak. Herci a opilci z Chlámů se potkávají. A večer v 11 se herci vracejí. Tak a opilci výjíždějí na svoje turné. Takže se tam potkávají tyhle dvě skupiny. No ale tak je to hrozná zátěž, když je to takhle denně. Ono hrát denně je nemocný. Je. Já taky spoléhám na dalšího hosta, který bude potom vedle mě, že se s ním poradím. No ne, leze vám to na hlavu trošku? To určitě leze všem na hlavu. Říct, že naším dalším hostem pak je pan ředitel Bohnický psychiatr. Já jsem nechtěla prozrazovat. Ale my jsme vás proto zvali s ním, že jsme si říkali, že když denně točíte, že budete mít dost už. No ne, ale nehrabe vám z toho někdy trošku? No tak to víte, že někdy hrabe. Jo. Jak to u vás vypadá, když vám hrabe? Tak ono je to vlastně o tom, že vlastně celý den točíte, potom jdete do divadla, odehráte ještě nějaké představení, přijdete domů a začnete se učit texty na další ráno. Den. Protože bez toho to nejde, tam už není prostor, abyste přišel bez toho, abyste ty texty uměl. No. A tohle teda, když potom vypnete... A co děti, mají si kde hrát? Děti jsou. No ne, ale... Ne, na děti mám čas samozřejmě, ten si musím najít, takže na sebe už ho nemám vůbec. No na sebe nepotřebuje, na co byste potřeboval čas na sebe? No vy taky, vy nepotřebujete čas na sebe. No tak... A co jako se sebou uděláte, když na sebe máte čas? No tak třeba bych si něco přečetla ráda. Jo tohle myslíte jako volno? Projít. Volno, myslím volno. Jo volno, tak tomu neříkám čas na sebe. Volno. Já už jsem to povýšila na čas na sebe. Na sebe, no. Tak. No to jo, no tak to chápu, no ale... Tak děti, říkáte, že tak to děti o víkendech akorát, ne? Děti hlavně o víkendech, ale vlastně i v ten volný čas, pak než jdou spát. A jaké máte staré děti? Já mám dvě dcery, 15 a skoro 9. 15, čili tam začne tam zábava, už, že? Tam už začala. A už se tam objevil nějaký blbou? Ne, ještě ne. Ještě ne.